Všechny zdravím u sledování Agila při hraní League of Legends. Je to velice známý trailer, proto jsem si ho vybral na své video. Hraje tedy Udira, což je většinou jungler, jenomže na nízkém levelu, jako je jeho, se bohužel jungle moc nehraje, takže zvolil top. Ano, právě jsme viděli, že musel odejít ze hry, což znamená, že buď přijel jeho tatínek, a nebo mu zase spadl net, protože brání cestě signálu.